Takže čau, já jsem Rada, zdravím tě dnešní době na dnešní video z hry Roblox a hrajeme Nuclear Plant Tycoon. Tohle hra je asi o nukleární elektrárně, logicky podle názvu. Teď jsem do té hry teprve přišel, takže uvidíme, co dáme dělat. Wow, wow, naskočil mi úplně obří hudbu, mi to hraje. Tohle? Ne, máme něco udělat. Open producing shop. Jasný. Už to chápu. Boj. Tak, mám ho někam položit. Tak ho dám master na kraj, bych začal. Tak. To je generátor. Já už to chápu, dobře. Tady nalevo máme prostě, co si můžeme kupovat. Já jsem prostě šikovná hlavička, jsem to přišel. Máme kolik peněz? Máme 400 money. Oh, aha. Oh. Jasně. Vyboxovat si rukavice, aha, nik. Sell, jasné, aha. Ne. Takže si koupíme. To je 10, 300 to stojí, jasný. Takže, co máme tady? Co stěny? To chápu? Ono nám to vyrábí peníze. Jo. Po 10. A jedna tato blbost stojí 300. Jasně, teď nám to vyrábí po 20, už to chápu. To je velmi jednoduché, ale já se bojím, že jo, ta hudba nám tady bude... Bude to. Bude blbnout s tou normální hudbou, co mám v té videu. Tak, to vypnu. Teď nám to vyrábí tím barem po 20 a já udělám další. Tady. Tak. Nám to vyrábí po 30. Generátor a uděláme ten druhý, ten stojí 5000, to nemáme. Na tohle ale máme. Tak ho tady hodíme. Aus, bez debugnu. Jo. A někde jsem dostal za baríček. Dáreček, tam je to takové. OK, takže ty generátory tady budou fungovat, jasný. Já mezezdím. Buj. Jedna ta stěna stojí stovku. Wow. A je to vážně jenom ani stěna? Je, dobře, takže to začneme stavět nějaké stěny. A když ty stěny postavíme, tak jo, tady borec to kur, dva. Tady si boreček vydělává skoro miliony už, aha, to má taky miliony, tak jsem wow, jsem tady jediný, co tam málo peněz, to je v řiti. Aha jo, ty generátory furt vydělávají, ale vydělají pomalu, takže. Sej 22 tisíc, to ještě nemám. To nic. Ale na další generátor už mám, ne? Nemám. Tak to nic. Z zbraně. Za miliony. Tak já se ještě stavit další stěnu. To vidím asi sem. Je to teda stěna, doufám. Tak jdeme znovu stěnu. Tady. Tudle jenom. A Kuby a hodí tady. No tak, do prd. Wow. Oh. Rip. Och jo. Kde máme 2100? To se zruším, to asi na nic. Nebo není, no to jedno, to rozprodáme. Tady si vezmu tohle to. Postavím tu další tyhle blbosti. Takže to postavím žele více, tak. Prostě postavím celou jednu řadu tady těchto blbůvinek. Jo. A to bude rychleji vydělovat, tak. Tebe selnu, tak. Vezmu si tebe, koupím tě, hodím tě sem. Teď si vezmu ten generátor. Jo. Koupím ho.
Takhle tuto generátor začnu nějak stavět. Tak. Teď vyděláváme dost pomalu nebo rychle. Uvažuji, jestli rychle nebo pomalu. A to je můj dárek, jasný. Otevříte, co mi z toho spadne. 2600. Wow, super. Počkáme na tenhle generátor, ten si koupím. To je 17 000. To si koupím potom. Jasný. Aha. Jo. Dobří. Ale teda dobře. Takže vyrobí, koupíme si ten generátor, na něj máme. Tak pojďme sem. Sem tě hodím, tak. Mám peníze a teď začnu skupovat tady tyhle blbosti. Koupíme jich až do nakonec se skupíme. Starik, další. Teď už se ten generátor nestíhají, jo. Ale měli by to stíhat. Přidává mi to sice pomaličku, ale přidává. Ten má, ale tady tomuhle chybí. Všem chybí. Jo, dobrý. Už to chápu. Takže vás všechny prodám. Takhle. Prodáme všechny. Tak. Tady. Tebe, neboj se, tak všechny prodáme. Nevím, co tam postavím. Nemám žádný dáreček, aha, super. Ani to ti ty vzor nevyrábí, oni vedle se musí být. To mě zajímalo, co tady na tomhle je nukleárního, když to nukleár. No to je jedno. Tak. Tady. On točkem vydělá mnohem rychleji ty peníze, že? Tady, čeren. Kobrovno další, tak. Hoď sem. To vydělá po stovce, to vydělá po deseti, takže když tady budu mít 10, tak mu to vydělá taky stovku. Za sekundu. No mám jich teda už přes 10. Takže 25 tisíc je dalších potřebů, to už to bude. No. Mě vlastně zajímalo, kdyby tady ty... No. Hele, všechny mi chybí 14 tisíc, 13, to je strašně rychle, čekám. 10 tisíc, 9. To jede po dvou, jo. To je dobrý. To je moc dobrý. Tady naskládám za chuchučin tady toho, až budu mít, tak tady ty Tesly, tady budu naskládám kolem toho, tak hledám všechny tyhle Tesly. Wow. No. Tady ty tam ty Tesly naskládám asi všude tady kolem tohohle. Jo. A pak se podívám, když tady bude jedna Tesla. To byl ten generátor. Další, tak taky se může naskládat tady všude, ne? No, vidíme ještě, se to chce přesunu. Ale teď, když mám ještě málo peněz, tak to nebudu nějak moc hrotit. Ok, že nechvilkám na další tuto jsou, tak asi tady dám do šoku. Ne, tak ta Tesla stojí 24 tisíc, ne stojí 25, ne stojí 24, tak. To produkuje už po třech pořád, ok? Až vidím, co na další Tesla odstraní mi tady ten blbinec. Osm tisíc, devět tisíc. Hele, když tak bych to mohl nějak přestavit, že? No, nechám to tak. Hele, někdo jde ke mně. Bez tak někde zabít to svině. No. Tejde. Dobrý. Je to cajk. Ok, takže tohle je v Robloxu asi jednodušší se jíbat.
Nevím, jestli lípe točí takhle, tak. Co tam bude dělat? Ty zbraně stojí miliony. O, ten nůž to je jedna z milionů. Grope code. Ho, já mám za chvilku na další ten, super. Jsem to ani nevšimám. Strašně rychle to přibývá, teď ty peníze už konečně. To jsou také ty easy money. To bude ještě jednoduše našetřit na další tu Teslu. Tak, to bude ono zruším už. Sel. Tak. OK, tak tahle hra je vážně o tom jenom zlepšovat se. Takové hry nikdy nebavili. A to stojí 2 miliony. A kolik to prodává? Produkuje to stovku. A potřebuje to to. Request 5. Request 25. Jasný. Takže kdybych to měl tu jedničku jenom, tak mi to nefunguje. Tu musím mít tu pětku. OK. Mám 300, 400. Můžu odstranit kolik. No, dva generátory a jeden generátor a jeden přístroj odstraním. Tak. Ještě tak. Hodím to sem. Tak. Takže jeden generátor a jeden přístroj odstraním. Takhle silnou. Tak tež. Takže tak. No, kolik to je jeden ten zastraný generátor? Bych postavil sem ty generátory. Ne. Kolik to je jeden ten debilní generátor tohle? Stojí 6000, jo? Takže bych mohl postavit, ne, tady ne. Tadyk. Jasný, tadyk. Tady by zase stavit, další Tesly. OK. To všechno produkuje. Tesla. Oil, Tesla. Co dělá ta Tesla? To asi dělá elektřinu, že? Zajímavé. Tak, to už koupím. Tady. 500 mi to vydělalo za sekundu, teďka muž. Takže odstraním další tebe. Tebe ještě. Tebe. Tak já se budu vlastně hýbat jenom podle tady těch dvou generátorů. Protože každý, když udělám další ten přístroj, tak odstraním jeden ten generátor a ten je zasraný přístroj na stěžení. Je to totiž podle mě nejvíc vydělávat Tesla. Nebo ne určitě, podle mě, ale určitě mi nejvíc vydělávat Tesla a... Jo, mám na další Tesla, tak. Další Tesla, Kuby, hodí sem. Tak. Jdi dál a zruš další tady tohle, sel. Zruším vlastně už dva ty tady tyhle. Tak. Už tady jste pomalej, ale. Buď to mohl ti přenášet, že? To zabere 3. Ještě na tomhle vydělám. Sem. Tak, jsem to ještě vydělal. A kolik stojí to blbost? To je kolik? Dejme tomu, asi 55 tisíc, že? Jasně, tak. Já to počkám, už to zase nevydělal něco jiného, když tady budu mít tyhle přístroje už. Tak, první. Ty jsi první, tak. Oh, on už to vydělal po tisícovce. OK, tak pane, minutu vždycky budu muset čekat. On už to nevydělává nic podrobáscích, tady mi nevydělává hovno. Mi tady nevydělává nic podrobáscích, jak jsem, tak. Takže počkám. Ale, no tak, pojď ještě trošku. Doděláme poslední ten přístroj a asi bych tohle video už ukončil. Super dobrý. Udělali jsme tady velký progres. Nevím, jestli to je velký progres, jako máme už nějaký ten přístroj za 50 tisíc.
Protože už GG, jsem profesionál, ne. Tak kolik to stojí? 60 tisíc? To je drahé. A nebo každá druhá stojí více. Kolik stojí každá ta? $60,000 za jednu, ok. Tak. Po tohle videu to bylo všechno, u dalšího, a uvidíme se u dalšího videa. Takže